28. a 29. března probíhalo republikové finále pravidelné soutěže středních škol Karosář a Autolakírník junior. Letošním hostitelem byla Střední průmyslová škola dopravní v Plzni. Souboje mezi 12 školami z celé republiky se tak odehrávaly na křivické půdě, kde má plzeňská dopravka jedno ze svých prasovišť. Slavnostního zahájení se zúčastnilo nejen vedení školy, ale také zástupci krajského úřadu, městské části Křimice a firem, které tuto soutěž zastřešovaly a finančně či materiálně podporovaly. Dobré dopoledne, vážení přátelé. Dovolte, abych vás přivítal na slavnostním zahájení soutěže Autolakírník a Karosář pro rok 2012. Vítám vás z celé České republiky, jsem rád, že jste se sešli v takovémhle hojném počtu. Všichni, kteří tady sedíme za tím stolkem před vámi, jsme tomu rádi, že tyhle soutěže pokračují, že mají tradici a hlavně, že vlastně umožňují nějaké to klání mezi těmi nejlepšími z celé naší vlasti. A tak by to mělo být, aby prostě bylo vidět, že ty české ručičky, jejichž logo tady vidíme také po pravé straně nebo až po levé, že ty české ručičky skutečně zase budou mít ten zvuk, jaký mívali někdy v těch časech, který někteří pamatují, někteří už jenom z doslechu. Pánové, dámu tady nevidím. Buďte co nejsrdečně vítáni tady na pozemcích naší školy. Škola je největší tady v Plzeňském kraji toho druhu, možná, že i do toho počtu žáků nejvyšší střední škola máme zhruba teď přes 14 žáků. Takže obory, které tady nabízíme, jsou zaměřeny na dopravu. Máme obory s maturitou a máme obory i s výučním listem, což je obory autoopravárenství, autolakírník, karosář, čalovník, máme tady i železničáře, autoelektrikáře. Takže to jsou ty obory s výučním listem, které bohužel začínají ubývat jejich zájemci. Víme, to je to celostátní problém, proto jsem velice rád, že se soutěž koná zrovna tady u nás. Protože jsme početně nejzastoupenější v kraji školou na tyto obory a žáky a jednak je to ta podpora toho vzdělávání tady v kraji. Samozřejmě velice srdečně děkuji a bez nich skutečně bychom tu soutěž nemohli realizovat, a to jsou sponzoři, kteří nám byli představeni firmy, které se zabývají brodem a dalšími věcmi okolo autolakírnictví. Samozřejmě musím poděkovat zřizovateli, protože i příspěvek jsme dostali od zřizovatele Plzeňského kraje a musím poděkovat i panu starostovi tady, že v tomto obvodě jsme a že jsme tady víceméně šťastní. Hned po slavnostním zahájení si každý soutěžící vylosoval číslo, které ho provázelo celé 2 dny. Svoje síly soutěžící měřili jak v teoretické, tak v praktické části. První soutěžní den měli karosáři za úkol rozpoznat různé součástky, nářadí a pomůcky z jejich oboru, nebo například vyhledat v elektronickém a papírovém katalogu náhradních dílů. Autolakírníci pak nemohli ukázat svoje umění nikde jinde než v lakovně.
práci a večeři čekala na soutěžící i jejich pedagogický dozor procházka po Plzni. Od průvodce se dozvěděli například o vzniku plzeňského znaku, chrámu svatého Bartoloměje, plzeňské radnici nebo o známém ošahaném andělíčkovi. Pohodovou náladu umocnilo i krásné počasí, které panovalo po celou středu. Druhý den byl opravdu náročný a tak si museli všichni přivstat. Už v 7:30 ráno čekala na jednu soutěžní skupinu ukázka novinek v karosářském oboru. Nejednalo se o pouhou prezentaci, každý si mohl předváděné nářadí vyzkoušet. Zbytek soutěžících se rozprchl na svá stanoviště. Autolakírníci opět obsadili lakovnu, karosáři pak měli před sebou premiéru v manuálních disciplínách. Jejich zlaté české ručičky museli ukázat obrovskou všestrannost. Tak šlo všechno až do slavnostního vyhodnocení. To se konalo ve společenském sále Střední průmyslové školy dopravní na Karlovarské třídě v Plzni, kde má škola svoje sídlo. O zpestření večera se postaralo hned několik kulturních vystoupení. Do společenského sálu. Ti, co tady byli a soutěžili z doprovody, jsem vítal včera na slavnostním zahájení. Dovolte, abych přivítal vás, kteří jste dorazili sem na Varskou, protože vy to tady ještě neznáte.
just that the feeling I waited baby for. I can feel I found the key to open any door. I can feel my loss for you to stronger day by day. I can't wait to see you again. Is this love that I'm feeling? Is this a love that I'd be searching for? Is this love? Or am I dreaming? This must be love, 'cause it's really got on me. A teď už se díváte na nastoupenou jednotku těch nejlepších juniorských mistrů svého oboru. Stát na jakékoliv pozici v této skupině už je velkou poctou a odměnou nejen za šikovnost. I proto byla všechna umístění bohatě odměněna. První 3 z obou kategorií navíc postupují do mezinárodního finále, to se bude konat na Slovensku. Vítězové plzeňského finále budou i oceněni medailí českých ručiček. Snažili jsme se, abyste se tady měli hezky, abyste se tady měli dobře, abyste se cítili na soutěži i po soutěži, jak se patří. A samozřejmě chci poděkovat z tohoto místa i našim organizátorům naší školy, hlavně panu inženýru Baxovi, který zase zmizel, jako řediteli soutěže. A vidíte, ten člověk zkrátka si nedá říct, jo. Já mu říkám, Láďo, musíš delegovat povinnosti. Takhle deleguje na sebe a takhle vítá. Já si myslím, že každá takováto soutěž, dneska jsme tady hodnotili nejlepší lakírníky, nejlepší karosáře v rámci České republiky. Já si myslím, že to stojí za to zviditelňovat tyto řemesla, protože, tak jak říkáme, český národ, české země jsou postaveny na zlatých českých ručičkách a když nebudeme podporovat zlaté české ručičky v mládí, tak si myslím, že za chvíli se nám vytratí, protože ty staří řemeslníci za chvíli odejdou do důchodu a já si myslím, že tady je naše budoucnost a proto stojí za to podporovat, zviditelňovat nejenom v médiích, ale oceňovat je i na soutěžích, aby k těmto řemeslům měli vztah a bavilo je to a věnovali se tomu stále.